Určitě mě sleduj na Instagramu, dávám tam důležité příspěvky a taky upozornění, pokud vyjde nějaké video nebo stream. Takže můžeš mě sledovat, můžeš mě podpořit na fotkách a pokud tě zajímá Kryš i někde jinde, sleduj mi Instagram. Užij si video. Takže co se dělá, Zdržera, a dnešní video je pokračující kariéru za Juventus Turín a je to po dlouhé době a hodně mi psalo, pokračuj v té kariéře za Juventus, si se to bude hodně kariéra, ale pokračuj v ní. A fakt mi to přišlo mi 5-6 zpráv, že bude kariéra za Juventus, jestli vůbec bude, a já jsem si říkal, tyjo, ono to fakt zájem je a budu bych mi pokračovat, když o to zájem je. Sice teď vím, jak bych asi ty vydal, občas někdy video, dvě videa po sobě, pak video, pak třeba tři nevíde nic, pak zase dvě videa po sobě, vůbec nechci tady s tebou, tak ty videa budou vycházet, je to prostě podle času, vy to sami víte. Dneska jsem zrovna čas měl, nešel jsem ani do mělku, ani do fitka, chtěl jsem si odpočinout a taky natočit po dlouhý době video, takže vidíte i tohle. Do toho zakombinovávám, takže doufám, že tady hypneme nějaký pěkný počet, jak views, tak lajčičku, to víte, že když má lajky hodně rád, ne, kecám. Ale ne, doufám, že teda, že o to zájem opravdu bude, protože mě to samotného překvapilo, že o ten Juventus fakt zájem je. Slávy, co mi se nikdo nepsal, ale prostě Juventus psalo hodně lidí, když je obě kariéra, Juventus bude se s ním pokračovat, takže já v ní pokračovat budu. A zítra bych chtěl hned vydat i kariéru za Barcelonu, takže budou tři kariéry, uvidíme, prostě budou vycházet. Kdo máte oblíbenou třeba za Barsu, tak slibuju, že jedna týdně určitě vyjde jeden díl, jo. Takže budu se snažit už. Ale je mi to líto, to prostě fakt vymazat. Já si to tady pamatuju, už jsem si tady projížděl, jak jsme to tady skončili. Máme ten tým hodně nadupanej. A máme tady Vidu jako na rozšíření kádru, pamatuju, že jsme koupili i toho Iličiče. Máme tady Bejerina, máme tady Černého Rugányho, máme ten tým hodně široký, hodně kvalitní. Na všech postech, takže my jdeme vyhrát úplně všechno, ale koukám, že máme německý národák. OK. OK. Já se kouknu. Možná odehráme teď zápas Fiorentino, protože jsme dlouho nehráli, tak dáme takový rozehřívací a víceméně by to o postup do semifinále mezi čtyři nejlepší italský týmy v poháru. Tak na to se určitě zaměříme a tady Hellerem proti Česku s Německem a proti Švýcarům, no. Tak to by se mohl dát. Potom nějaký zápasek určitě. Určitě. Teď mi tady projelo nové auto. Nebo motorka nebo co to bylo, nevím. Tak, co jsem chtěl udělat? Udělat si sestavu. Samozřejmě, máme tady Bčko scénu, protože jsme nedělali. Takže uděláme Bčko. S kterým vlítneme na Fiorentinu. A tam už chceme postoupit, chceme vyhrát všechny možné trofé, takže do toho jdem. U Bčka hodím formaci trošku jinou. Samozřejmě na 4. Jo. Tak, Iličič, Ronaldo, tady je Mandžukič, dáme Dybalo Mandžukiče, Lozana necháme, Bernardeschi, tady dáme Cuadrada, Bejerina asi necháme, tak, Vida, necháme Vidu, nebo tady dáme, no, necháme zase takhle, Bonucci, Barzagli, Čečny, no, takový úplně Bčko není, no, to si budeme nalhávat. Ale ten tým tak široký. Ale Ronaldo necháme radši nastřílet, kdyby náhodou. Tady ten Rybár, to je Čech a to je velký talent, já si pamatuju, že ten měl velký potenciál. Jako tady hodíme na střídačku, místo má tedy ho. OK, doufám, že se to uložilo, doufám, že se to fakt uložilo, to by bylo naštvaný, tyjo. Teď nevím, jestli jsem to odmáčk. No, je to celý zpřeházení, nechápu, ale proč to takhle zděje? Že se ten tým úplně vždycky zpřeháží, už víte to, jak... Koukejte na to, jak se to brutálně zpřázl, to vůbec nechápu to. Vida, Bejerín. No to asi musíme přeházet, nevadí. Mandžukič, Lozano. Takhle. A takhle. Přeci už změní se. Ano. A jestli se to znova přehodí, hoši, tak už nevím. Protože jestli mám to, že ty kariéře za Dortmund se nám to jde, tak tady už se to uložilo, výborně. OK, zápas proti Fiorentině, to bude těžký zápas určitě, já. Takže já vás vítám na dnešní utkání, kde se dneska utká domácí Juventus Turín proti hostující Fiorentině. A dneska, jak už vidíte, tam je chore Ronaldo, ale dneska Ronaldo nenastoupí, protože
dostanou šanci jiní, ale i tak máme velké ambice a máme ambice na to prostě postoupit dál přes Fiorentinu. Bude to určitě velice náročné utkání, teď víte, Cristiano Ronaldo, on nádherný choreo, to si připravili fanoušci Juve. Hráčky se brání, mladíčky, Paolo Di Blano, mladíčky, on jako by mladý furt je, mladíčky už asi se říct teda, prostě je to mladý hráč. Má to ještě hodně před sebou, ale už v těch 25 dokáže rozhodovat velké zápasy a to vypadá, že to bude prostě hráč extra třídy. Takže uvidíme, jak se mu dneska bude dařit. Bude na hrotu s Mario Mandžukičem, to je trošku změna, hraje tam většinou na kamku. Hraje na jakoby podhrota s Ronaldem. Takže teď trošku jiná formace, uvidíme, jak mu to projde. Tam naše nová posila Iličič a taky hraje naše nová posila Vida. Toho jsou hráči, kteří přišli rozšířit kádru, aby jsme dokázali nahradit takového třeba Alexe Sandra na kamku, právě třeba toho Ronalda, aby se odpočinul nějaký zápasy, protože Iličič, aby to tam rozšířil ten útočnický trio, dejme tomu. A proto je to prostě dobře a uvidíme, jak to vlastně půjde. Tady s tou sestavou od Vidy se očekávám to, že to prostě bude řídit tu obranu, je to zkušenost. A prostě taky potřebujete, aby se odpočinul prostě ten Aleksandr, váš hlavní nový obránce, takže tady ty zápasy prostě, které jsou nutné a taky v nich chcete uspět, tak prostě jsou pro hráče nějak jiný, aby se mohli ukázat, třeba Vida může zahrát dobře a Aleksandr se třeba nemusí kouknout potom do základní sestavy. To je všechno ve zdách, ale my už pojďme na to, tady už je Cuadrado. Paulo Dybala, ten podržel balon výborně tady na Cuadrada. Cuadrado tady Bierín. Juventus tu bude hrát klasicky na tiki-taka, tady Iličič, jeho střela technická tyč. Tak, už v páté minutě jsme hrozili branku Fiorentiny a tohle vypadá jako Fiorentina hodně zaskočená. Iličič opět, tady výborně operená v tom středním ofenzivním záležníkovi, neboli pod Rotovi. Vida, a ten balon ztratil. Německý středopolář. Posouvána Lozano, centr. Ale to nedopadlo a opět tady Mandžukič, Iličič, Lozano a další zblokovaná střela, tak tady vidíte. Na domácí půdě opravdu chceme vyhrávat a Lozano tady byl ve velké příležitosti, ale výborný zákrok. Jedno z hráčů Fiorentiny. Dybala to zkusí, že je prudkej centr do vápna. Tam pěkně hlavičkoval. My jsme tam nasadili Hectora Bellerina a to je rychlostně hodně dobře vybavený hráč. Jeho sprinty, to je opravdu velká rychlost. Trofu si říct, že je jeden z nejrychlejších vůbec krajních backů, nebo takhle, jeden z nejrychlejších pravých obránců na světě. Samozřejmě jsou tu rychlí hráči celkově jako třeba na no, nějaký útočníci, určitě budou rychlejší, ale pozor na to! Vojtěch Čečný nakonec s tím poradil a rozehrává tady Juan Cuadrado. Ale na tom pravém backovi určitě jeden z nejrychlejších backů je právě tento hráč, Hector Bellerín. A ty jsi to ťukl s Cuadradem, Bellerín. Centr! Ale tam Mario Mandžukič se bohužel nedostal k lavičce a už tady opět Rafael. Ale Iličič hraje hodně dobře. A teď špatná rozehrávka. Juventusu to byl Emre Can, který špatně rozehrál. Teď už je tady Paulo Dybala, je jeho střela. Ale jenom do prostřed branky, kde byl Lafont opět připraven. To je škoda, jinak hraje se mi s tím Juventusem hodně dobře. Iličič, Paulo Dybala, to je technicky dobře vybavený hráč, tady Mario Mandžukič, to má se zakončení jako správnýho hroťák, tady El Čuky, nebo Lozano, Tenarona, a to je další tyčka. Juan Cuadrado tam byl ve 100% šanci, ale opět pouze do tyče. Tak Lafont vypadá, že si stoupil do správné branky na tento poločas a další velká šance u Dusu bohužel skončila pouze na konstrukci, ale Fiorentina absolutně dnešní zápas nedává. Možná, asi nevystřídáme, necháme to být. Necháme ten tým takhle, hraje to docela dobře. Jenom by to chtěl zakončit, kdyby náhodou, máme tam furt záchranu pojistku Ronalda. Takže uvidíme, jestli bude potřeba vytáhnout toho černého Petra. Ale Jokic je takový tank útočený, ten by se určitě radši uvolnil a nějak vystřelil. Iličič, Mario Mandžukič, a teď jsme to chtěli přetáhnout na Hrimgra Lozana, ale tam nebylo kam a pozor, výborně, teď Rafael vymyslel úplně nějakou divnou přihrávku, ale stále Fiorentina na balonu. Ale naše obrana hraje hodně dobře.
je trošku špatnější v útoku, teď Lečiš už to tam nedává. To už potřebuje střídat. Tak, teď přes střídání Ronaldo, tak uvidíme. Ronaldo spasitel. Já doufám. Černý spokojený, že nehrál celý zápas, ale tak dali jsme mu oddech, aspoň si trošku odpočinul. A teď při jeho chvíli ukázat, jestli opravdu taková extra třída, jak se o něm říká. A teď pozor, pozor na to, Čečín musel zasahovat. Fiorentina už opět vydá. Myslí něco tento chorvatský obránce. Tyjo, teď ta nahrávka mohla přijít dřív, ještě tam je vydá. Ronaldo se tam cpe. Ronaldo, Cuadrado. A to je neuvěřitelné. 90. A teď si musel, že to budu stát nějakou trofej, protože 20 sekund před vypršením časového limitu nebo nastaveného času dáváme gol, ale Ronaldo, pojďte se, ta síla Ronaldo, pojďte se, on jde, běží a ta síla, jak tam přetlačil, ale teď výborně Cuadrado to doběhl, takže ruchu on Cuadrado je velký plus, že to dobíhal, ale Ronaldo to určitě vymyslel tam, ale Vida taky dobře podpořil, tady ty tři rozhodně mají velkou zásluhu, Vida výborně roztáhl bol na střed a nahrával na Ronaldovi doběhu. Ten přetlačil stopera nebo běžel s ním a i osobní souboj ustál. Nějaký roťák by prostě odpadl, a to je ta síla Ronalda, že je rychlej, silnej. Proto je tak dobrý, prostě dravec. No, tak teď to byl hodně infarktový zápas uši, tak to byl hodně zajímavý zápas po dlouhé době a vítězíme 1-0, byl to teda docela utrápený. Ale jo, vítězství 1-0, to se prostě počítá a vypadá to, že v semifinále dostaneme AS Řím, no. Ještě tam hraje Inter, Lazio a Neapol. Inter, Lazio, Neapol a Atalanta. OK. Tak uvidíme, jak to bude probíhat dále. Koho dostaneme dál? My jsme postupili rovnou do finále? Já podle mě do semifinále, ne? Jsme hráli čtvrtfinále, no tak uvidíme. No asi jo, když tam byl štětel týmu, tak nevím, co tam píšel za achievement. A končí nám přestupy lednové, tak my nic kupa určitě nebudem. Takže tady nějaké nabídky možná přijdou, ale tak já se kouknu radši na smlouvy, jo. Jestli mají hráči smlouvy. To bych chtělo možná pojistit si ty hráče, protože pak už nebudeme mít na cash, protože nám ten cash se berou, že jo. Na další sezónu ten cash, co máme teď, to se k tomu nepřičte, bohužel. Ale a centrum můžstva, tady to bude. Já se kouknu, jak to vypadá se smlouvama. Barzák mu končí za půl roku. Ty jsou všichni na hostování. Roman Macek. Jo, tady to vypadá to některý dobře. Takže bychom prodloužili ještě Barzalimu na rok. No ono se končí po sezóně, ne? Tomu asi nejde už nabídnout. No, takže jo. Nebo on někam odchází po sezóně, podle mě končí to, já to tady nevědím, nebo nevím, jestli to se teda nějak zjistí, jestli končí po sezóně, ale asi to vypadá, že jo. Asi končí kariéru po sezóně Barzal. OK, tak to je dobře. Nebo tak to je dobře, tak to je škoda, že jsme s ním ještě nemohli prodloužit smlouvu. Tak, já to tady přeskočím asi. Ty mladý tam možná podepíšem během sezóny. Tak proti Sassuolo a tady Parmě to odsimulujem. Dneska jsme hráli jen proti Fiorentině. A příští video nevím, jestli hrajeme proti Ajaxu. Tak přes ten den to prosimuluj, tak dík. Tak mám tady Parmu. Z partnerského týmu, tisková konference. Jasně, Roňku, ty učeho budeš hrát, kamaráde, to je jasný. Tak hodíme tam naše Ačko. To je toto. Tak necháme tam Bernardeschio, dáme tady Pogbu, tady máme Matidyho, Costa, Alexandro, Cancelo a Perin, úplně skoro jiná sestava do dalšího zápasu, ale to je prostě důležitost toho velkého klubu, prostě velký klub je to, ten klub se nám zvědět samozřejmě, když něco dokázal, ale samozřejmě tou šířkou toho kádru prostě, že dokáže, každý hráč dokáže naradit toho hráče dalšího, když se zraní, a to prostě, to jsou ty velkou kluby. Když se zraní nějaký klíčový hráč třeba v Láciu, když tam teď byl ten Chiro Immobile, tak tam prostě není,
není nikdo další a to právě my máme. My dokážeme mít tam mít, my tam máme prostě spoustu hráčů, kteří dokážou nahradit toho zraněného případného hráče. Samozřejmě Ronaldo se těžko narazuje, ale máme tam hráče, kteří by to měli dokázat aspoň ze 70%. Tak jo, zápas proti Parmě, uvidíme, jak ten dopadne. To by se měli vyhrát, podle mě, to asi není o čem, uvidíme. 5-0, Ronaldo 4 góly. Hoši, tak tahle ta kariéra, ta mě fakt baví, tady vítězíme úplně nehorázně. A vypadá to, že jsme asi nejspíš vyhráli opět ligu. Ale to je pro nás samozřejmě málo, protože liga je víceméně samozřejmost, pohár už není taková samozřejmost, protože tam moc nevím, na poslední Juventus vyhrál pohár, teď by to bylo divný, kdyby fakt minulý rok, ale to fakt nevím, to bych kecal. Ale taky to chci vyhrát a samozřejmě co chci vyhrát, tak je Liga mistrů, to je nejdůležitější. Tak zápas proti Sassuolu, tam můžeme na trošku volnější sestavu, nebo ne úplně volnější, ale dejme tomu, tady i Mehdi Benatia ještě k tomu, ty máme těch hráčů. Tak hodíme tam Benatiu, hodíme tam Bonucci, jo. Máme Bejrina, Sandra necháme. Ronaldo necháme. Tady hodíme Cuadrada. A Dybalu necháme odpočinu, dáme tam Iličiče. S Ronaldem, ať si zahraje Iličič s Ronaldem, to musí být pro nějaký pěkný. Protože pak nás čeká hlavně důležitý zápas proti Ajaxu. Takže to už je vyřazovací část, takže tam prostě chci vyhrát. Tak se svou uvidím, jak se vám podaří. Ronaldo gól zase, to je neuvěřitelný tank. Ronaldo góly, Bernardes čál 2-1 vítězství, no, tak to už bylo trošku uší. Tak, máme tady i rovnou už Ligu mistrů. A opravdu to tak je. To jsem se chtěl podívat. Osmi finále tabulka, sekundu, co tam je dál za týmy. Schalke, PSG, Galatasaray, Inter, Juventus, Ajax, Liverpool, Barcelona. Monaco, Real, Olympique Lyon, Bayern, AS Dream, Atletico, Manchester City, Valencia. Zajímavý týmy. Zajímavý. OK, už já to tady pro dnešek ukončím. Já doufám, že se vám návrat této kariéry líbil. Pokud už nechcete like, odběr, komentář, samozřejmě. Sledujte mě i dole na sociálních sítích, máte odkazy dole v popisku videa. Mějte se a ahoj!